happened 22 years ago. Co se stalo před 22 lety? The struggle for the future is always also the struggle for the past. Boj o budoucnost je vždycky zároveň bojem o minulost. Remember, if you are old enough, why were you on the streets 22 years ago? Pokud se na to dost staří, vzpomeňte si, proč jste vyšli do ulic před 22 lety. You were on the streets for solidarity and freedom. Vyšli jste do ulic za solidaritu a svobodu. What you got is freedom without solidarity, freedom of corrupted capitalism. A to, co jste dostali, je svoboda bez solidarity. Svoboda skorumpovaného kapitalismu. In a classical film by Ernst Lubitsch, Ninochka, there is a wonderful joke. V klasickém filmu Ernsta Lubitše Ninočka je skvělý vtip. A guy comes to a cafeteria and says, "Can I get coffee without cream, please?" Pán přijde do kavárny a ptá se, jestli by mohl dostat kávu bez smetany. The waiter answers him. Číšník odpovídá: "Sorry, we have no cream, we have only milk." Číšník odpovídá: promiňte, my nemáme smetanu, máme jen mléko. So can I give you then coffee without milk? Mohu vám tedy dát kávu bez mléka? This is what happened after 89. A to se přesně stalo po roce 1989. You wanted coffee without cream. Vy jste chtěli kávu bez smetany, Without corrupted capitalism. bez korumpovaného kapitalismu. You got coffee without milk. A dostali jste kávu bez mléka. Without solidarity. Kávu bez solidarity. If you ask them in power about this, Pokud se na to zeptáte těch, kteří jsou u moci, they will tell you this is maturity. řeknou vám, že to je zralost, dospělost. You have to accept that life is hard. Musíte přijmout, že život je zkrátka těžký. You have to accept that socialism was an illusion. Musíte přijmout, akceptovat to, že socialismus byl pouhou iluzí. But if we have something to learn from United States, Ale pokud se můžeme něco naučit od Spojených států amerických, is that we already have socialism for those who are rich. tak to, že vlastně socialismus už máme pro ty bohaté. If you are a poor unemployed worker, you lose everything. Ale pokud jste chudý nezaměstnaný dělník, přijdete o všechno. If you are rich enough, the state will give you money. Pokud jste dost bohatý, stát vám ještě přidá. This means that you have the right to be proud to be on the streets 22 years ago. To znamená, že máte právo na to být hrdý, že jste byli na ulicích před 22 lety. But events around the world, from Egypt to Wall Street, Ale současné dění od Egypta až na Wall Street tell us that the struggle is not over. The struggle goes on. to nám říká, že boj neskončil, boj pokračuje. They tell us that we are nostalgics who are a threat to democracy. Obvinují nás z toho, že jsme nostalgici, kteří jsou hrozbou demokracii. But the irony is that it's capitalism itself which functions better and better without democracy. Ale ironií je právě to, že kapitalismus sám funguje čím dál lépe bez demokracie. Which is today the most efficient capitalism? Kapitalismus bez demokracie je dnes vlastně kapitalismus nejefektivnější. In China, where precisely communists run it. Právě v Číně, kde kapitalismus řídí komunisti. So it's nice to see both our enemies, totalitarian communists and capitalists, finally where they belong, together against us. Je velice pěkné dnes vidět naše nepřátele, totalitární komunisty a totalitární kapitalisty tam na svém místě, totiž spolu. The problem today is that the traditional democracy cannot deal with economic catastrophes. Problémem dneška je, že tradiční demokracie si neumí poradit s ekonomickou krizí. They cannot control global capital. Protože demokracie nemůže kontrolovat globální kapitál, nadnárodní kapitál.
And this is maybe the biggest challenge in the history of democracy. A to je možná největší výzva v dějinách demokracie. Utopians think that we will solve things with just some small reforms. Utopisté si myslí, že věci lze vyřešit nějakými kosmetickými malými reformami. You remember when you were young, we were fighting for socialism with the human face. Pamatujete si, že v mládí se bojovalo za socialismus s lidskou tváří? It didn't work. To nefungovalo. But today also, global capitalism with the human face will not work. A právě tak dnes globální kapitalismus s lidskou tváří nebude fungovat. Right-wingers, racists claim we have to protect Europe. Pravičáčtí rasisti tvrdí, že musíme hájit, bránit Evropu. To defend Christian legacy. Abychom hájili náš křesťanský odkaz, křesťanské dědictví Evropy. I totally agree with them. Naprosto s nimi souhlasím. But which is the Christian legacy? Ale co je naše křesťanská tradice, odkaz Evropy? Remember when Jesus Christ says, if you don't hate your mother and father, you are not my follower. Ježíš Kristus řekl, pokud nepomůžete matce a otci, nejste můj následovník. This means the core of Christianity is a community of egalitarian believers. A jádrem křesťanství je komunita věřících, kteří jsou si rovni. So yes, Europe is in danger. Ano, Evropa je v ohrožení. But the greatest danger to Europe are precisely those who defend it in the racist way. Ale největším ohrožením pro Evropu jsou právě ti, kteří ji hájí rasistickým způsobem. A Europe where people like Le Pen or Viktor Orban are in power, this is no longer Europe. Evropa, kde je u moci Le Pen nebo Viktor Orbán, to už právě není Evropa. They tell us we are dreaming, change is not possible. Říkají nám, že jsme snílkové, že změna není možná. But today what is possible and what is not possible is very strange. Ale co je dnes možné a co dnes možné není, to je všechno velmi zmatené a zvláštní. Media tell us that in technology and private lives almost everything is possible. Média nám říkají, že co se týče technologií a soukromí, je možné úplně všechno. We have sexual freedoms. Sexual freedoms. Máme sexuální svobodu. They tell us that we will be able to replace our organs with cloning. Říkají nám, že budeme moci vlastně nahradit svoje orgány naklonovanými. They tell us we will be soon able to travel to moon. Říkají nám, že brzy budeme moci cestovat na měsíc. So here everything is possible. A tady je všechno možné. But if you tell, let's give a little bit more money for healthcare, ale když řeknete, a co kdybychom dali víc peněz na zdravotnictví? they say no, this is not possible economically. Odpověď je, ne, to není možné. Ekonomicky to možné není. Do we not live in a strange world? Nezdá se vám, že žijeme v nějakém divném světě? Where it is very easy to imagine the end of the world. Ve světě, kde je velice lehké si představit konec světa. For example, all the films, an asteroid hitting Earth and so on. Máme spoustu katastrofických filmů o tom, jak do Země narazí meteorit. But a small change in capitalism cannot happen. Ale malá změna v kapitalismu je nemožná. Maybe we should set our priorities straight. Možná, že bychom si měli trošku ujasnit svoje priority. So let me conclude with a beautiful historical anecdote. A závěrem já bych skončil takovou překrásnou historickou anekdotou. In the middle of the First World War, uprostřed první světové války, German army from Berlin sent a telegram to Austrian army to Vienna. Poslala německá armáda telegram z Berlína armádě rakouské do Vídně. The telegram said, here with us on the front, the situation is serious but not catastrophic. Tady u nás na frontě je situace vážná, avšak nikoli katastrofální. And what did the Austrians answer? Jaká byla odpověď Rakušanů? They answered, here, the situation on the front is catastrophic but not serious. U nás je situace sice katastrofální, nikoli však vážná. Isn't this our predicament today?
A není to přesně naše dnešní situace? We all know we are approaching social, ecological and so on catastrophes. Všichni víme, že se blížíme ekologické, sociální a další katastrofě. But nobody is ready to take this catastrophe seriously. Ale nikdo není připraven brát tuto hrozbu katastrofy vážně. So maybe the time has come to take these threats seriously. Možná, že nastal čas brát tyto hrozby vážně. This is why we are here today. A proto jsme se tu dnes sešli. We don't live in illusions. Nežijeme v iluzích. The true utopian are those who think that things can go on indefinitely the way they are now. Skuteční utopisté jsou ti, kteří si myslí, že věci mohou do nekonečna pokračovat tak, jak jdou teď. We are not dreamers. My nejsme snílci. We are the awakening. My jsme ti probuzení. Thank you very much. Moc vám děkuji.